Krásný dobrý den vám všem, vítejte u třetího dílu Let's Play na hru Mountain Blade Warband s modem A Clash of Kings, a.k.a. mod Hra o trůny. Pro začátek se vám musím omluvit, že nějakou dobu videa nebyly, bylo to způsobené tím, že jsem měl nějaké trable tady s tím, jednak se mě chybně načítali textury, druhák jsem měl strašné FPS dropy, ale neskutečné fakt. Snad už je to vyřešené, pokud ne, tak soráč. To by bylo z organizačního hlediska všechno. Teď se konečně přesuníme k tomu, co nás dneska čeká. Já jsem se v minulém díle zmiňoval, že bych se konečně rád přidal k nějaké té straně, k nějakému, nevím jak to mám nazvat, k jednomu z těch sedmi království, zkrátka dobře. Chtěl jsem se přidat, protože jsem měl vesně z armádu z bouřných krajin, že bych se přidal k Renlimu Baratheonovi, nicméně to mě přešlo potom, co jsem si zjistil, že za tu dobu, co jsem se tak jako paběrkoval po severu, jeho drahý bratr Stannis obsadil bouřný konec, což je smutné a já se rozhodně nepřidám k lordovi, který není schopen udržet vlastní město. Tím pádem jsem si řekl, že budu strašně mainstreamový a přidám se k severu. Když už jsem si s nima takovou pěknou reputaci zařídil, tak proč to neudělat? Kde pak jsem to parkoval? Tady. A když už jsme tady, tak jsem tady u cesty potkal krále severu, Robba Starka. Pojďme se tedy přidat k ním. Zdravím, Robe. Chtěl bych ti nabídnout svůj meč a mé služby. Jsi znám jako statečný válečník a dobrý vůdce. Matulík si zjiš, se ježišmarja, to je zlaté. No, budu potěšen přijmout tvou sekeru do mých služeb. Já jsem ti nabízel meč, ale to je jedno. Tam můžu aj sekat dřevo, když nebude zbytí. Jsem připraven, můj pane. Tak, opakuj po mně. Jo, to jsou nějaké sliby, to vám nebudu překládat. To jsou prostě takové prázdné keci, asi jako v politice. Čak to znáte. Prostě se mu zavazujeme poslušností. A jsme přijati. Tak. Ano. Děkuji. A jsme oficiálně vazali severu. Zvedla se nám reputace v podstatě s každou frakcí, kromě západu zemí, tyka jsme jejich úhlavní nepřátelé. Nezavděčíme se každému. Navíc si myslím, že drahý Rob nám věnoval první léno. Si bude nějaká zablešená vesnice. Aspoň budu moct tyranizovat své vlastní vidláky. Já myslím, že Silent Beach nám věnoval. Tak, cítím se jako znovu zrozený, úžasné. Jo, a ještě jsem vám teda chtěl říct, že jsem kompletně obměnil armádu, už nemám západozemské bouřnokrajinské vojáky, ale mám severřany plně upgradeované, dal jsem si s tím docela záleží, doufám, že to oceníte. Tak, projedeme řekotočím, hele, my jsme obsadili Harrenhal, trapáci. No, tichá pláště daleko a je nebezpečně teda blízko k lannisterským hranicím, to se mi moc nelíbí. A já se obávám, že budeme permanentně pod nájezdem lannisterských vazalů, kteří se mi budou pokoušet vyplenit moji vesničku. Škoda, že si ji nemůžu sám pojmenovat, to by bylo hezké. A nemohl mi fakt dát jako hrad? Si to nezasloužím, nebo co? Ale co, když tady něco dobudu, tak mám velkou šanci, že to dostanu, že mi to věnuje. A když tak říkám, který hlad je poblíž? No, možná by to mohlo být Antlers, anebo dokonce celé město. Nevím, oni k tomu určitě budou patřit ty vesnice kolem, takže bych si docela mohl nahrabat slušný majetek. A už jsme tady. Jo. No, není to úplně hrozné, ale mohlo by to být lepší. Tak, je to prostě moje vesnice, tak se na ní pojďme podívat. Není to nic moc, ale je moje. No, krása. Krása. Vypadá to trošku jako skanzen. Zdravím vás, já jsem váš pán, kdyby vás to zajímalo. A nechám ti na pokoji. Kde pak máte vesnického stařešinu? Rád bych s ním prohodil pár věd. Třeba jako jestli pro mě máš nějaký kšeft. On bude chtít dovést nějaký dobytek od někud. A ne, nepotřebuju nic, to je hezké. A co zásoby máte? No, moc toho nemají. Já nemůžu něco prodat. On nemá žádné prachy na výměnu, super. Ach jo, chudáci jedni vandráci. Tohle se změní, já tady chci vybudovat obrovské město. Tam budou kasína a tam budou bazény a tamhle budou bary. A tam, jak stojí tady tenhle baráček,
tam postavím obrovský pětihvězdičkový hotel. Tak za 1000 let možná, pokud to ještě budu mít ve vlastnictví a pokud budu naživu, což je nepravděpodobné, nic. To by bylo z téhle vesnice všechno. Já jsem si říkal, že pokud až ten let's play budu nějak jako tu sérii ukončovat, chtělo by to korunovat nějakým pěkným úspěchem. Takže já jsem si říkal, že třeba v posledním díle bych mohl dobít královo přístaviště, pokud se mi podaří zlanařit nějaké lidi, kteří půjdou se mnou, nebo Castreliovu skálu. Sám bych to nedobil, ani kdybych se na hlavu postavil, takže to si můžu nechat zajít chuť. Ale mohl bych tady dobít nějaký hrádek nebo tak něco. Hele, Quiet Isle, tichý ostrov, co pak to tam skrýváte? Jo, samozřejmě vesnici můžu nějak upgradeovat, ale nevím, jestli na to mám dostatek peněz, jestli jsem do toho, no 34 tisíc, ono to není málo. Obchod z vězni opravdu vynáší dost, ale nevím, jestli to třeba dost, abych tam mohl stavit nějaký větrný mlejny a takový věci. Jsem jako na Avalonu nebo co? Ne. Ale loďkou jsem sem dojel. Aspoň tak mi to tam psali. Ty nic neříkáš. Co ty už mluví, oni jako všichni jsou tady takový umlčení, to jak drží nějakej. A i ten kůň je z tebe špatnej. Nemají mě rádi, nemají. Tak, co bych mohl udělat? Jinak napadá, že bych mohl vydrancovat nějakou vesničku tady poblíž. Jako správný soused. Ale co, vydrancu Lannisterskou vesnici, to je přece v pořádku. A navíc nemám v družině žádného hrdinu, který by mi říkal, že je to špatně. Tak, moment, ale radši to sejvnu, kdyby tam na mě najel nějaký šlechtic, co by mohlo být zlé. Lepší? Ne, moc ne, počkat, tak takhle ne. Už je to lepší, výborné. To dělá se i ten fraps celý, tak nejdřív tu vesničku projedeme, abych zjistil terén, pokud by nás tady někdo napadl. Já jsem tady jenom na výletě, mě si nevšímejte, no. Vzhledem k tomu, že mám jízdu, tak to není úplně dobré, no, protože tady jsou baráky, o které se budou sekávat. Ale pokud bychom se dostali nějakým způsobem sem, kdybych chtěl vojáky, povedlo se mi je nějak navést a rozdali si to s něma na otevřeném poli, tak bychom měli šanci na vítězství. Což by bylo fajn, protože Lannisterové, oni nemají, myslím, jízdu, nejsem si jistý, ale mají vojáky v nejlepší zbroji v celé hře. A taky mají kopí a píky, což je proti koním velmi efektivní. Nic. Proč jsem dal leave? Já jsem chtěl tu násilnou akci na ně provést. Vypálit vesnici a obrat kořist. Ne, co to tady? Co se jí zač? Jo, ty seš. Zřeko točí, myslím. Jo. Aha, jo, oni po nás chtějí, abychom stanovili někoho, kdo nám bude spravovat majetek. Významný muž z té oblasti by to mohl zastávat. Nějakého jako major doma. Senešal, no. Ha, vesnice už je skoro vydrancovaná. A ještě tam nikdo nenajel, to je zajímavé. A jsi tam někdo. Aha, co se stalo? Dostávám 215 mincí a bože, to je pro mravence nebo co, kdo to má číst tady tohle? No, nějaký Lord Selmon Shakespeare se na nás naštval, protože mu prostě vydrancovali léno. S pytle s kořením, ty se budou hodit i pro dámy. Barvičky, sůl. Nikomu zajatému posolíme rány, pokud si ho budeme chtít dostat nějaký info, ne, takhle to nefunguje. Ale bylo by to zajímavé. Nejsem Ramsay z nich. Tak. A nemám místo v inventáři, no to byl teda výborný nápad transovat vesnici, když nemám místo v inventáři. Jsme dokonce vyhnali nějaký dobytek, počka, tak ho naženeme. Ježišmarja, co se, někdo sem jede. Já tu nejsem, já tady nejsem, nazdar, měj se hezky. A jestli mi přijdeš na vesnici, tak tě praštím. Tak nic, to je patová situace, já si netroufnu proti němu. Počkej, on mě pronásleduje? Jo, on mě... Sakra! Gregor Clegane! Ne, tak to v žádném případě. Ne, to je moje vesnice, nechybí. Pojďte za mnou. Nechte se odvést.
Já bych se měl schovat do nějakého hradu, protože takhle se s nima tady nahánět dlouho nemůžu. Tak schováme se v hradu Darí. Jestli mě oblehneš vesničku, tak se fakt naštvu. No tak co, taky vyplundruješ a pozabíš mi vesničany, nevadí, já si vždycky můžu udělat další. A oni se tak líhnou sami spíš, ale... No, nicméně, já bych mohl prodat nějaké vězně, protože, hele, v Harrenhallu by to šlo, nebo to jenom hrad? Do Harrenhallu, prosím. Je noc, já zase možná budu aplikovat rychlé přesuny, kdyby vám to nevadilo. No, Gregor Clegane mi plundruje vesnici, no nazdar. Tak třeba se vrátím, abych s ním nějak zúčtoval, ale proti 165 vojákům, fakt. Počkat, tenhle hrad nemá žádnou posádku, proč to ještě nikdo nepřepadl? Děláte si srandu? Ty brďo. Nic, tak já se zkusím poměřit s Cleganem v mé vlastní vesnici. Pokud neujede dřív, než... Hele, pojď se mnou, Halmone, pojď. Spojíme se a sundáme horu. Ne, kam jedeš? Ne, oni jsou tam dva. Ne, pojďte za mnou. Že, ty ale nemůžu s nima prostě bojovat najednou, sakra, tak to mě asi vyplundrou vesnici. No, to mám za to. Abyste věděli, tak vám vyplundrou nějakou další, ale... Čeká, takže bych se... Ne, oni se k němu přidá. Není tady někdo, kdo by mi třeba pomohl? Nemám s nikým jako dobrou reputaci? No... No, Septon mi pomůže, to víš, že jo. A je v tom hradu, no je tady nějaká posádka. Na, FS dropy zase, sakra. Počka, tak nějaký čas tady počkáme, třeba to město oběhnou. No, Harrenhall dostal nějaký Vendel, no, to je super. Já vím, že je moje vesnice pod útokem, sakra fix. Tak víte co, já jdu sundat nějakého osamělého lorda jako satisfakci. Satisfakci za mou vesničku. Já vím, že je pod útokem, sakra. Nemusíte mi to pořád opakovat. Malá skupina nepřátel, co je podle vás malé? Jako armáda Gregora Clegane je podle vás malá, nebo co? 165, to je dvakrát víc, než mám já. No. Není nad projížďku v noci, ale zatím se tady toho nic moc neděje, já už bych chtěl nějakou akci, prosím. Nějaký osamělý šlechtic? Že by? A kdybychom se s ním utkali v poli, tak je to v pohodě, protože máme výhodu, máme jízdu. Kde jste všichni, srabové? Srabové, takhle se to neskloňuje, já už kvůli vám mají... No, super, tak mě vydrancovali vesnici. Doufám, že jste na sebe pyšní. Však co? Jen počkejte, že vám obsadím. Počkat. Že bych obsadil hrad? To ne, že bych měl takovou drzost? No, zrovna k tomu patří vesnice, kterou jsem vyplundroval, ale... Tak, kolik je tam vojáků? Hele, moc ne, to bych mohl zvládnout. Ale sejvnu si to. Tak jo, oblehnout hrad. Jo, jenom žebříky, dobrý. Já už jsem se lekl, že bude muset stavit oblehací věž. Tak stavěj, když na nás najede nějakej. Stavěj. Ne! A je to v pytli, už nás začapal. Na švestkách, nebo. No tak si s tebou zabojujem si v noci, to je fakt výborný. Ne, nic takového, prostě to načtu. Nic takového, prostě to načtu. Tak pojďme na to. Ne, zase ne. Lepší. Moc ne, ale o něco jo. Oblehnout hrad, připravit žebříky a jdeme na to. A jestli na nás najde nějaký ludral, tak se naštvu. Dělej. Dělej. Jo, povedlo se. Fajn. Tak. Počkat, zkusíme si promluvit, ale oni se pravděpodobně nevzdají. Udržíme ty hradby, dokud nechcípneme stáří. Ha, to víš, jo. Tak pojďme na to. Počkej, já jsem chtěl stavět žebříky, ne věž.
Štíty! Vízdaj nám tady šípy! Pojďte, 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 jeden jak druhej! Jízda, no jo, já nemám koně teďka, takže moje armáda je trošku v nevýhodě. A oni mají hradby! A jenom jednu přístupovou cestu, to není fajn, to není fajn. Běžte, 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 a jejda, už tam nějací moji družníci padají do bezvědomí, to není dobré. Běžte všichni přede mnou, já vám budu jistit záda a drbat vás na nich. Sekerou. Bíte je pro slávu. Pro slávu mne. Bylo by to fajn mít vlastní hrad. To nepopírám. Ne, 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 nepadejte do bezvědomí, ale hlavně neumírejte. Osekejte je všechny. O co jsme se zastavili? A zase nemůžu rozhodnout, kdo půjde první. Sakra, šípi, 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 šípi. A už tam někdo chcípá ode mě. Běžte. Tlačte na ně. A hlavně tlačte na ten vchod, protože jste se zasekli. A vy byste z těch hradeb taky mohli třeba spadnout, co vy na to? A šípy doza taky nejsou fajn, počkat. Aha, tady není cesta, no to je teda dobré, no. Tak obsadíme věž a co z toho budeme mít, já nemám lučišníky. Au, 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 baby, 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 běžte! Oni mají skoro samý lučišníky, to by, pokud se k ně dostaneme dostatečně blízko, tak by nemuseli být nebezpečnými nepřáteli. Jo, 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 už jsme tady. Největší problém byl asi se sem dostat. Jo, tam je další věž. A tenhle hlad se bude blánit fakt špatně. Protože tady nejsou přístupové cesty na všechny. Kam to jdete, prosím vás? Jak je to veliký? Se mi líbí. Trošku jako... Karlštejn. Jo, tak to byl skok jak svině, ale... Nic jsem si nezlomil, to je fajn. Tady tu věž dobudu sám. Lehni. Tvůj pán ti to přikazuje. Tak. Je tady někdo nahoře? Jako já dělám prospěšnou činnost, takovou sabotérskou práci tady odvádím. Jestli zvládnu 4 najednou, tak budu rád. A už jsme v hradu. A hlavně pokud mě chcípne hodně vojáků, tak přijdou myslím posily. Protože mám nastavený limit jednotek na bojiště. Já, chlapci, vy jste mi přišli na pomoc, vy jste válečný mnich! Ta pleška je jasné znamení. K čertu, vy jste nahnali aj mnichy do armády? Že se nestydíte. Nestyďte se. Není třeba. Ježišmarja, co to je? Kde jsi jim tady vzala taková armáda? Kupředu. Co se tady válíš? Jo, mě vůbec nezajímá, že máš šípy v rameni. Dolů a bojovat. Co? To mi tak hrálo. No. Hele, tam je nějaký solo, kterýho bych si mohl ulovit. Ty, ale já jsem myslel, že jich je teda o dost míň. Ale ono vypadá, že jich je dokonce i víc než mě. Než mě, než nás. Tak pojďte, chlapci. Nepárejte se s něma, rozpárejte je. Jo, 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 dáváme si, ale ztráty jsou docela veliké teda. Nepočítal jsem s tím. A ono, já už možná vím, čím se dějou ty FPS dropy, když je tam prostě moc panáčku, moc je toho potřeba a není toho dost. Z tohohle by sice nepochopil nic ani Bedři Hrozný, ale snad jsem vám přiblížil, v čem je problém. No, ale šup, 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 už se nám krátí čas na nahrávání. Myslím, že dobít hrad v jednom partu je docela úspěch, zvlášť s tou armádou, kterou teďka mám, s armádou vyvrhelů. A je to fajn, že pokud budeme mít hrad, tak tady budeme moc nechávat i vojáky v podstatě, kteří se mě nevlezou do družiny, což je... Kluci z družiny! Ne, kteří se mě nevejdou prostě do té bandy, kterou můžu mít u sebe. Tak, hotovo, vyřízeno, obsazeno. Tak, no tak toho posledního si jako sundám já, nebo co? Ne. Je váš, chlapci, je váš. Zvítězili jsme? Hele, vypadá to, že ještě ne, asi oni jsou ještě v tamté věži, mám dojem. A to je veliký hrad. Tam bych něco to, tady prostě se vleze... Prostě veliký hrad, co já vám tady mám povídat furt. Hop. Co, ale kde jsou teda? Muži ví, muži jdou vždycky správně, takže budeme následovat moje schopné soldiery. Ach, tam budu bydlet, až tady skončíme. A proč jsem do nich nešel tím obou ručákem, když už se sebou táhnu celou dobu?
To mi nikdo nevysvětlí. Pánové, co to tady vyvádíte, prosím vás? Co to vyvádíte tamhle? Jak se tam mám dostat? Jak... Ježíš Maria, že já jsem nezůstal u těch bouřnozemských. Těm se tohle nestávalo, když to nevím. Nikdy jsem s nima nic neobléhal. Běž, prosím tě. Budu ti říkat Ivane. Ty se tě nerozeznám od zbytku, ale ty jsi výjimečný. Ty jsi Ivan, který zavazí. Aha, počkat. No ne, nemůžu ustoupit, pokud jsou nepřátelé. Tak sakra, jak se tam mám dostat, prosím vás. A hlavně kam, kde jsou? Že by byli před hradbama, nebo co? Ne, počkat, šíp tady hvízdl. A jo, on mazaně spadl dolů a oni neví, jak se k němu dostat, aha. Ty brďo, a co kdybyste uhnuli, pánové? Jo, dobře. Všichni za mnou. Pojďte, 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 pojďte. Uhněte mě od toho, ať tam můžu sundat toho... toho střelce, šiko. Uhni! Uhni! Puste mě! To jsou strašní jedi... Běžte pryč! Já chci dolů! Jestli budu muset kvůli vám skočit z hradeb, tak vám to nezapomenu. Asi budu muset. Osude, buď milosrdný! Byl. Ty! Kvůli tobě! Pojď sem! Pojď sem! Nemůžu uvěřit, že to není ještě uznaný jako vítězství. Já, štítová hradba o jednom člověku. Dobojováno? Jo, dobo... No, co se tady radujete? Tupci jedni. Neuvěřitelné tohleto. Vítězství je naše, 10 mužů padlo, 7 je zraněno. No, mohlo být hůř. No a čekal jsem teda větší kořist. Tak požádáme Roba, aby antlery byly přiděleny mně. A já si myslím, že tohle bude pro toto video akorát stačit. Možná i kratší, možná delší, já jsem se líšácky přestal podívat na hodinky, takže vůbec nevím, jak dlouho jsem nahrával. Nicméně, pokud se vám video líbilo, můžete dát like, samozřejmě odběr, koment a tak dále. A já se na vás budu těšit u dalšího dílu. Mějte se fajn a čau.